Takže zdravím tady Teril, normálně přidávám video o svém životě s bipolární afektivní poruchou, ale také začínám dělat videa o jiných diagnózách a tohle je vlastně první díl této série, kdy se budeme bavit o hraniční poruše osobnosti, protože po téhleté poruše teďka začíná být velká poptávka. Lidé o nich chtějí vidět víc a víc. A právě proto tady máme dnešního hosta, Verča, která má svoji stránku Trochu více člověkem. Mm-hmm. A která právě tuhle tu diagnózu má. Takže vítám tě v našem malém studiu. Zdravím, jsem Verča, je mi 20 a mám hraniční poruchu osobnosti a jsem tady, aby jsme o ní dneska mluvili. Pokud se chcete podívat na její stránku, tak to někde určitě nechám odkazy. Ta tvoří vlastně obsah na Instagram, TikTok a YouTube, takže můžete najít téměř úplně všude. A takže se do toho pustíme. Hraniční porucha osobnosti. Jak bys ji popsala? Nebo kdyby jaké symptomy tahle ta porucha má? Hraniční porucha osobnosti má symptomy jako velký strach z opuštění, emoční nestabilita, vysoký počet pokusů o sebevraždu. Hraničáři jsou velmi citliví na jakoukoliv kritiku. Říká se, že mají křehkou nervovou soustavu, že se jich vlastně cokoliv dotkne. Jsou hodně impulzivní a mají krátkodobé intenzivní vztahy. Ono vlastně velkou součástí toho jsou i ty výkyvy nálad. Jo. A hodně lidí si právě dost zaměňuje bipolární poruchu, bipolární afektivní poruchu za hraniční poruchu osobnosti. Mm-hmm. Třeba známe takové zkomoleniny jako bipolární porucha osobnosti. Mm-hmm. A kolikrát si lidé myslí, že tyhle ty nemoci jsou ve stejné kategorii, že? Jo. Podle mě většina laiků si myslí, že prostě hraničář má hlavně ty manické fáze a depresivní fáze. Mm-hmm. A rozdíl mezi tou bipolárkou a hraniční je vlastně, že já ty výkyvy mám v rámci měsíců, týdnů až měsíců, mm-hmm. že fakt jako měsícem v tom manickém stavu, potom třeba mám remisi bez příznakové období a potom mám třeba zase měsíc depresi, ale u vás to vlastně funguje jinak, že jsou vlastně kratší tady tyhle ty fáze. Jo, u nás tyhle fáze jsou během několika dní, hodin nebo aj minut. A taky je tam asi i rozdíl v tom projevu, že mně se tyhle ty epizody vlastně stávají nezávisle na událostech v mém životě, že v podstatě nejsou, jako není to ovlivněno ostatními, nebo prostě maximálně stres to třeba může vyvolat, ale vlastně u vás to je, co vlastně triggeruje u vás tady tyhle ty epizody? Vlastně jakákoliv mezilidská situace, někdo nás odmítne, někdo nás kritizuje, nebo celkově k hraniční poruše osobnosti se může připojit i deprese, sociální úzkost, disociace a jiné věci. Ale spouštěčem může být vlastně úplně cokoliv mezi lidmi. Ono vlastně, teď klidně mě opravdu, jestli to říkám špatně, ale že možná se hraniční porucha přejmenuje na emoční nestabilní poruchu? Je to vlastně emočně nestabilní porucha osobnosti, která se rozděluje na hraniční a impulzivní. Takže ona má dva podtypy. Jo, takhle, tak to je pro mě novinka, to jsem vůbec nevěděla. Většina je jakoby hraniční, ale někteří mají vyloženě impulzivní poruchu osobnosti. Takže pokud byste chtěli vědět prostě víc o těchto těch nemocích, tak doporučuji přečíst si i o těch jednotlivých kategoriích. Například poruchy osobnosti se dělí na klaster A, klaster B, klaster C a vlastně hraniční poruchu můžeme najít v klastru B, kde je zároveň narcistická porucha osobnosti a histrionská porucha osobnosti. A občas se vlastně tyhle ty symptomy trošičku překrývají. Jo. A tím se vlastně můžeme dostat k původu téhleté nemoci. Jak kdyby je to dědičná nemoc, nebo je to ovlivněno spíš jako dětstvím? Aby se tahle porucha rozvinula, tak se musí stát nějaké trauma v dětství nebo v dospívání s tím, že ten člověk vyrůstá v nějakém nebezpečném prostředí, nemá dobré zázemí v rodině nebo v pubertě si zažívá třeba šikanu ve škole a tak dál. A myslíš, že tam hrajou roli nějaké i genetické predispozice? Určitě nějaké genetické predispozice, že ti jedinci se už narodí, že jsou citlivější a víc náchylnější k nějakým psychickým problémům. A tím pádem, když je tam vlastně nějaký přidaný stres, tak to vlastně tuhletu nemoc ve výsledku rozjede. Jo. Potom. A protože tyhle ty videa jsou hodně o osobní zkušenosti prostě nás psychicky nemocných lidí, tak se vlastně tě můžu zeptat, jak to bylo konkrétně u tebe? Jaké bylo tvoje dětství, kdy se projevily první symptomy? Já jsem byla už od malička hodně citlivé dítě a hodně uzavřená do sebe.
Myslím si, že většina hraničářů, co jsem potkala, tak měli opravdu hodně špatné dětství a to já zase říct nemůžu sama za sebe. Mám mámu, která se o mě stará, která mi doteď pomáhá a hodně se naučila o psychickém zdraví. Takhle, já když jsem byla hodně malá, kolem, dejme tomu, 3 let, tak moji rodiče se hodně hádali a během těch hádek se aj začaly mlátit s tím, že mojí mámě se hodně rychle dělají modřiny a vím, že jako malá jsem jí dávala různé obklady na modřiny. Nebo jednu vzpomínku z dětství mám takovou, že to jsem chodila asi do školky nebo do základní školy. Moje máma dala pusu mému tátovi a řekla, že ho stejně miluje. A pro mě to bylo vlastně jediná vzpomínka, kdy si pamatuju, že moje máma měla nějaké city vůči tátovi. Jinak prostě to byl chladný vztah mezi nimi. Takže tam byl takový, nebyl tam takový ten pocit bezpečí. Ne. A to je i zajímavé, že i u hraničářů, že mají občas dynamiku mezi těmi rodiči, že vlastně občas se o ty rodiče jak kdyby starají, to, jak jsi řekla, s mámou a takhle, že vlastně vás to přinutilo jako dospět tady v těchto těch věcech a v řešení těchto těch problémů rychleji než třeba u jiných. Moje máma se mi hodně svěřovala ohledně toho, co jí trápí s tátou, ale nemyslím si, že by mě tím chtěla nějak zatěžovat, určitě ne úmyslně, ale prostě každé dítě pozná, že to v rodině není nejlepší a prostě něco si z toho odnese, protože když jsme malí, tak vnímáme rodiče jako ty jediné, co bereme jako vzor. Nebo když se podíváš zpětně, tak jak se to jak kdyby začalo projevovat právě tady tyhle ty hraniční symptomy? Jako kdyby chápeme všichni depresi, vlastně disociaci můžeme trošičku popsat. Disociace je vlastně obranná schopnost vašeho mozku, když si zažíváte hodně stresového období, tak váš mozek se vás snaží ochránit tím, že vám všechno přijde, jako by to nebylo reálné, jako byste vy nebyli sami sebou. Nevím, jak to líp popsat momentálně. Já jsem to třeba měla, když jsem měla disociaci, tak jsem i jak kdyby svoje okolí vnímala v mlze, že jsem měla pocit, že v té dané situaci vlastně ani nejsem. A když to bylo horší, tak jsem měla, nedokázala jsem rozlišit, jestli se mi to třeba jenom zdá. Jo. A nebo jsem měla pocit, že všechno, jak kdyby to byla počítačová hra, nevím, jako měla jsem špatně jako, vnímala realitu. Jako by to bylo v nějakém filmu a v mojí nejhorší disociaci, když jsem měla jako těžkou depresi, tak mi chvilkama přišlo, že moje máma není moje skutečná máma, že to je herečka. Že to je až tak, až takhle to bylo. Jako ano, věcená. Jo, já jsem měla právě během puberty hodně problém s depresí a vlastně hodně hraničářů takhle v pubertě nejdřív dostane diagnózu úzkostně depresivní porucha. To je pravda. Protože diagnostikovat poruchu osobnosti jde až od 18, takže v 15 úzkostně depresivní porucha, brala jsem antidepresiva asi půl roku, pak jsem je vysadila, zažívala jsem si hodně vyčleňování v kolektivu ve škole, takže jsem změnila školní prostředí a ta psychika se mi trochu zlepšila. Samozřejmě objevovaly se tam i jiné věci, jakože už jsem nebyla taková ta uzavřená tichá holka, víc jsem se bavila, začala jsem chodit do klubu, zkoušet extrémy a hodně alkoholu. Během covidu jsem měla depresivní fázi, a někdy v roce 2020 jsem znovu šla k psychiatričce, teď už dospělé, a ta mě léčila na posttraumatickou stresovou poruchu a vlastně na tu diagnózu hraniční porucha osobnosti jsem si přišla sama s tím, že jsem došla za psychiatričkou a říkám, že mám tyhle symptomy a chci vědět, jestli tu poruchu mám nebo nemám, protože je mi jasné, že si to třeba aj můžu sugerovat. A podle čeho to vlastně bylo? Vyplňovala třeba nějaký test na tady tohle? Jo, nejdřív byl rozhovor celkově z mého dětství, informace o mých rodičích, sourozencích, o mojí pubertě, čím jsem si prošla. Bylo to celkově jako 6 hodin a bylo to rozdělené na 2 dny. Wow. Takže 3 hodiny jeden den, 3 hodiny další den. Hodně intenzivní. Hodně intenzivní a
nějaký obecný dotazník, nějak 300 otázek. Ježišmarie. Jo, možná 500, já fakt nevím, bylo toho hrozně moc. Dotazník na stupeň deprese a potom dotazník přímo na hraniční poruchu osobnosti, jenže s tím, že já jsem vlastně měla to podezření, že mám hraniční poruchu osobnosti, tak jsem si o tom našla nějaké informace a potom ta klinická psycholožka ten test uznala jako neplatný, jelikož jsem si o tom zjišťovala informace. Že jsem si myslela, že je to sugerované v podstatě. Jo, potom jo. Takový ten klasický test, kdy vám dají obrázky nějakých skvrn a vy se snažíte poznat, co tam vidíte. Rorschachova, nebo jak jo, se to jmenuje. Jo, Rorschachův test. Jo. To se stále používá? Jo, to se stále používá. Vlastně u hraniční poruchy osobnosti je ta osobnost trochu roztříštěná, že vlastně... Jsou tam problémy s identitou? Jsou tam problémy s identitou, což vlastně v pubertě je úplně klasika. Nikdo v pubertě neví, kdo vlastně je, čím chce být. Proto se to taky nediagnostikuje dřív než v 18 letech. Já jsem tam byla, když mi bylo 19 let. Výsledkem toho vyšetření bylo, že mám disharmonický vývoj osobnosti z výraznými hraničními rysy a suspekci vývoje do hraniční poruchy osobnosti. S tím, že vlastně v 19, podle té psycholožky, jsem byla ještě moc mladá na to, aby mi dala vyloženě poruchu osobnosti. Že vlastně ono se to správně diagnostikuje od 18, ale ideálně až kolem věku 25 let. Takže já si ještě musím vlastně počkat a jít ještě na jednu takovou diagnostiku. To je to vlastně u většiny poruch, že vlastně mi to taky diagnostikovali v 23 a ty deprese a tak mi začaly až po pubertě kolem té 19, takže ono je spíš jako je normální, že od těch 20 do 25, 30 se třeba ty nemoce rozvíjí a pak toho člověku zůstane do konce života, tady tyhle ty věci. Takže jsme se vlastně bavili o hlavních symptomech, což je ten strach z opuštění, jsou tam teda potom ty výkyvy nálad, které jsou způsobeny nějakýma interakcemi s ostatníma lidma. Ano. A co je v tomhletom třeba pro tebe triggerující? Jaké typy situací vlastně tyhle ty pocity vyvolávají? Pro mě je hodně triggerující, když jsem, dejme tomu, ve škole, mám tam už hodně špatných zkušeností s tím, že jsem vyčleňovaná z kolektivu, že jsem neměla žádné kamarády, nebo že mě ostatní pomlouvali. A vlastně jakékoliv prostředí, když jdu po náměstí a vidím nějaké lidi a zdánlivě mi připomínají moje bývalé spolužáky, automaticky dostanu flashbacky, takže mám vlastně hodně traumat jakoby ze školy i z romantických vztahů. A když jsme vlastně u těch romantických vztahů, tak to byla vaše asi nejčastější otázka. Jak vnímáš romantické vztahy? A jakým způsobem se v nich vlastně ta hraniční porucha projevuje, protože to je podle mě ideální příklad. Projevuje se to v tom, že hraničáři se hodně fixují na druhé lidi a snaží se tím zaplnit nějaký vlastní pocit prázdnoty, ale říká se, že se snažíme zaplnit pocit prázdnoty, ale jsme jako láhev, která je dole prasklá a vlastně vždycky cokoliv, co uděláme, tak stejně se potom cítíme pořád prázdní a snažíme se víc a víc. Že to takový neukojitelný v podstatě. Neukojitelný, ano. Nemám to tolik, že bych se snažila zrcadlit toho druhého, což u hraničářů občas bývá. Hodně se zaměřuju na život toho druhého, nechám se pohltit problémy toho druhého a vlastně to pak naplňuje můj život. Že potom vlastně to je taky další věc o hraničářích, že vlastně potom zapomínáte na sebe a chcete pomáhat vlastně ostatním a pak se v tom vlastně ztrácíte, že jo? Jo. Všichni víme, že tahle ta nemoc je dost nepochopená a že spousta lidí to spíš vidí zvnějšku. Často se říká, že hraničáři jsou manipulativní a že vyhrožují tím, že spáchají sebe, pokud je ten druhý opustí. A já sama můžu říct, že jsem ještě předtím, než jsem zjistila svoji diagnozu, tak jsem potkala jednu hraničářku, která taková byla. Ale zase během svojí hospitalizace jsem potkala spoustu lidí, kteří takovýhle právě vůbec nejsou. Sama jsem ve svých vztazích asi dvakrát zmínila nějaké jako nutkání si ublížit a
je tam hodně nepochopení z té druhé strany, protože ostatní to můžou vnímat jako manipulaci, ale já v ten moment jsem v takovém prostě těžkém emočním rozpoložení, že mám vážně jako strach, že si něco udělám a je to spíš jakoby prosím, pomož mi dostat se z té prázdnoty, z toho utrpení, které zrovna v sobě cítím, abych si neublížila. Že se potom vlastně tam převažují ty silné emoce a člověk právě nepřemýšle, možná ani neodhaduje, že na lidi působí tímhletím stylem. Pro mě, co se týká vztahu, tak je pro mě hlavní, abych byla důležitá pro toho člověka, aby mě měl rád. Nejhorší jsou například rozchody, že já mám problém toho člověka opustit. Mm-hmm. A často jsem se našla partnery, kteří pro mě prostě nebyli dost dobří. A vlastně jsem se vždycky rozcházela tak na 4x, než jsem toho člověka fakt dokázala opustit. A i po tom rozchodu pro mě bylo těžké pochopit, že tomu člověku už jsem jedno, že už mu na mě nezáleží, protože u hraničářů se říká, že mají hodně černobílé vidění, že si ze začátku člověka hodně fascinují, že je to ten nejlepší člověk, kterého jsem kdy potkala na celém světě. Ale vlastně já tohle zažívám i od těch ostatních. Ty jsi úplně úžasná, ty jsi úplně jiná než ostatní. A vlastně uběhnou 2 měsíce většinou a přijde prostě ten rozchod, protože moje vztahy většinou trvají jenom 2 měsíce. A potom vlastně jsem ta nejhorší a vlastně měli to vidět hned od začátku. Jo, a vlastně jsi zmínila i tu potřebu pozornosti od ostatních lidí, což vlastně můžeme vidět i u narcistické poruchy, ale jak kdyby vy v tom nejste tak agresivní a nejste v tom vlastně jako cíleně manipulativní, tak jako narcisové. A vlastně ten strach z opuštění triggeruje tady tohleto, že hledáte neustále validation vlastně v ostatních lidech. Jo. A to vlastně se i vztahuje na kamarádské vztahy, že? Jo. Slyšela jsem, že třeba je i symptom hraniční poruchy favorite person, že mají vždycky jako oblíbeného člověka, třeba když nevím, jestli to tak u tebe, ale když tak můžeš potvrdit, že třeba mají nějakého kamaráda nebo kamarádku a vlastně taky se do nich promítají, takže to vlastně se nevztahuje jenom na romantické vztahy, ale i na kamarády, dá se to tak říct? Když se nad tím zamyslím, tak si myslím, že je to dost možné, protože jsem měla vždycky nějakou nejlepší kamarádku a teď je těžké rozlišit, nakolik je to vlastně normální, že každý člověk má nějakého nejbližšího člověka a nakolik je to už porucha. Já vlastně navazuji vztahy hodně intenzivně, hned ze začátku se hodně svěřím o sobě, tím pádem člověk vidí, aha, ona se mi otevřela, takže se otevřu taky a hodně rychle se dostávám k tomu, že třeba už za 3 týdny bydlíme spolu nebo něco takového. Nevím, se to tím, že bipolarové hraničáři se přitahují, ale prostě mám dost hraničních kamarádů teďka. A kamarádek spíše teda, protože to se taky dobrá poznámka, že tahle ta nemoc se projevuje hodně více u holek než u kluků, jsem slyšela o tom hraniční poruše. Nevím, jestli je to celkově tím, že u mužů se nebere takový ohled na psychické zdraví, nebo že spíš oni se bojí říct, že potřebují pomoc. Protože znám takové lidi, u kterých mám podezření, že mají hraniční poruchu osobnosti, jako kluci, ale neřeknou si o pomoc a radši si řeknou, ne, jsem chlap, já to zvládnu. A jak potom vlastně tyhle ty vztahy končí? Nebo kdy dochází jak kdyby k tomu odcizení? Máš to tak, že potom jak kdyby přepneš a spíš ty lidi od sebe jako odstrkáváš, anebo pak zůstáváš do poslední chvíle? Vždycky se to liší u toho konkrétního člověka a hlavně se to liší tím, kolik vztahů už mám za sebou. Já mám za sebou vlastně několik nepodařených vztahů a u toho prvního jsem se ho fakt držela a hrozně moc jsem ho milovala a nechtěla jsem ho opustit, ale u těch dalších, jako celkově, jak jsem v terapii a osvojuju si nějaký ty věci, že se učím říkat to, co potřebuju, co chci od toho druhého partnera, tak se učím mít i zdravější vztahy. Jde to pomalej a hlavně se zafixuju skoro na každého, koho potkám. Takže to je pro mě hodně těžké. Mm-hmm.
potom jak kdyby najít tu mez a nastavit si ty zdravé hranice s ostatníma. Jo, tak lidma. Neznám zdravé hranice. Co jsou zdravé hranice? Možná proto se tomu říká hraniční porucha osobnosti, že jako člověk fakt funguje na hraně. A ještě vlastně můžeme trošku načat to téma, že ty pocity prázdnoty vlastně často hraničáři nezaplňují jenom vztahy, ale že takový ten hromosvod svých emocí mají potom často i z jiných návykových látek. Jo. Že se potom prostě, aby člověk necítil to, co cítí, že jo, ty negativní symptomy, tak prostě jsou to vztahy, jsou to návykové látky, to vlastně cokoliv. Ano, aby se člověk vlastně z toho dostal a zapomněl na chviličku. Ano. Tím pádem vlastně můžeme zabřednout do to trošku těžšího tématu, což právě je potom to sebepoškození a myšlenky na sebe a tak, které tuhle tu nemoc provází hodně. Tak co vlastně pro tebe byly triggery tady těchhle těch těžších věcí? Já jsem se poprvé začala sebepoškozovat, když mi bylo 13 let, s tím, že to byl tenkrát jenom nějaký trend v naší třídě a moje kamarádky to dělaly, ale postupně jsem se dostávala do obtížných situací, kdy máma doma po mně křičela, nebo problémy ve vztahu, problémy ve škole, a začala jsem se sebepoškozovat, abych tak nějak zhmotnila svoji psychickou bolest. Vlastně já už od svých 13 let se chci zabít. Prostě od svých 13 let nechci žít, necítím se dost dobrá a mám prostě velký strach ze svého okolí a ze svého výkonu celkově. Že tam je zase takový ten pocit nebezpečí, který vás vlastně provází celý velký pocit život. Nebezpečí. Já mám pocit, že svět vlastně očima hraničáře je takový, že hrajeme život na tu nejtěžší obtížnost a neustále vlastně v nějakých situacích prohráváme a snažíme se znovu a znovu, a je to hrozně těžký boj, a proto hodně lidí s touto poruchou právě spáchá sebevraždu nakonec. A je tam určitě, to vidím hraničářů, že se dost podceňují, nebo že si myslí, že nikdy ten stabilní život mít nebudou. To jsem viděla i během hospitalizace, že hraničáři byli dost seberestruktivní a právě utíkali před těmi svými symptomy, kdekoliv to jenom šlo, jakékoliv prostě, ať už se právě jednalo o vztahy a o cokoliv jiného. A dost jako neznali míru, potom mi připadá. A to jak prostě v lékách, tak třeba i prostě v blbé kávě, když to tak řeknu, že třeba jako 6 káv denně, takhle se jim klepali ruky a oni prostě nechápali proč, že si to jak kdyby nespojili prostě. Jo. Nicméně, když si člověk vygooglí hraniční porucha osobnosti a přečte si vlastně už jenom, co se píše na Wikipedii, tak tam toho moc pozitivního není. Takže ono je důležité automaticky se nevidět v tom, že já jsem svoje porucha, ale že mám aj svoji osobnost, svoje kladné pozitivní vlastnosti a neutápět se v tom, že mám hraniční poruchu osobnosti. To, co mi vlastně bylo i vyčítáno ve videu, které jsem dělala o hraniční poruše, právě bylo to, že to popisuju negativně, že ty moje zkušenosti s hraničáři byly takové negativnější a tím pádem tahle ta diagnoza je taková nepochopená, proto jsem ráda, že vzniká víc a víc videí a že víc a víc hraničářů se otevírá tady v těchto těch tématech, ale třeba chápu, že ten feedback okolí, když na ty videa třeba není úplně pozitivní, tak tím, jak jste emočnější, tak vlastně si to berete mnohem víc. Jo. Že tam je potom ztráta toho nadhledu trošičku v těch nejhorších stavech. Já jsem to video od tebe viděla a právě jsem si říkala, že je tam trošku nepochopení, ale zase předsudek lehce. Chápu, sama mám špatné zkušenosti s hraničáři, takže to dokážu pochopit, ale právě každý hraničář je úplně jiný. Někdo tam má do toho i ty narcistické rysy. Řekla bych, že je důležitý vnímat hraničáře jako někoho, kdo si prošel fakt hodně traumatickými věcmi, někdo víc, někdo míň, ale všichni to vnímáme hodně intenzivně a jsme prostě roztříštěné osobnosti, které to mají v životě hodně těžké. A pokud vám přijde, že jsme manipulativní, neděláme to naschvál, aspoň většina z nás. Co jsem potom ještě slyšela o těch vztazích, co se týče hraniční poruchy, tak jak se načala ty narcistické rysy, tak často to bývá tak, že hraničář si začne s někým, kdo je právě narcistický a kdo umí tady tyhle emoční nestability vlastně zneužívat. Ano. Jo, tak můj první vztah byl s klukem, který měl buď to narcistickou nebo asociální poruchu osobnosti, a
Jeden můj vztah byl s klukem, který měl smíšenou poruchu osobnosti. Tak se nechal hospitalizovat a pracoval na sobě, nicméně i tak to nefungovalo, protože dva lidi, co mají buď to hraniční nebo nějakou poruchu osobnosti, by asi neměli být spolu. Mm-hmm. I když zároveň je zase těžké najít si člověka, který je úplně stabilní a zdravý, protože zase nemusí chápat ty psychické problémy. To je pravda, je tam pořád to stigma v těchto věcech. Jo, a právě proto si většinou hledáme někoho, kdo už má nějaké psychické problémy, protože v nich nacházíme právě tu empatii a pochopení. Ano, ano. Tím pádem se teďka můžeme vlastně dostat i k léčbě, protože vlastně jak se léčí porucha osobnosti. Protože u té bipolární poruchy je to celkem jasné, že nám prostě předepíšou stabilizátory nálady, mm-hmm. aby nám prostě osekali ty extrémy deprese a mánie, ale vlastně moje osobnost je stabilní, takže jako tyhle ty problémy vůbec neřeším, takže vlastně jaké jsou možnosti léčby? Pokud se projevuje deprese, tak se většinou napíšou antidepresiva a potom stabilizátory právě, aby to utlumilo ty naše výkyvy nálad, které máme několikrát denně. A dávají se třeba nějaké prášky na spaní, na sklidnění. Často se dávají právě benzodiazepiny na úzkosti. Já s tím teda zkušenost nemám, protože mám právě hodně dobrou psychiatričku, která by mi nic takového nepředepsala právě kvůli tomu, že hraničáři mají sklony k závislostem. A že necítím se dobře, tak si vemu prášek a ano. pořád navyšovat a navyšovat. Na tom se hodně dá vzniknout závislost. A to jsme vlastně viděli, my jsme byli hospitalizované obě dvě. Vlastně já jsem byla hospitalizovaná jednou teďka před měsícem a ty vlastně si byla hospitalizovaná. Já jsem byla hospitalizovaná 4x s tím, že jako hlavní dvě hospitalizace bych brala na oddělení 20 v Kroměříži, kde je dialekticko-behaviorální terapie, která je tam teďka nově, ale je tam skvělý personál, skvělý doktor a popsala bych to vlastně, jako kdyby to bylo chození do školy. Pan doktor nám tam vysvětluje hodně věcí. Není to taková terapie, že my se tam rozmluvíme, ale že se prostě učíme, jak pracovat s emocemi, učíme se být všímaví, učíme se prostě různé dovednosti, jak zvládat situace. Jako, že to vede k té sebereflexi a vlastně té psychické odolnosti. Jo, měli jsme tam hlavně pevně nastavený režim, protože to jako hraničáři taky potřebujeme. Režim, abstinovat. Hlavní je prostě práce s emocemi. Že když máte nějakou emoci, tak co ji spustilo, co to znamená a tak, že... Jak se na nás fyzicky projevuje, jestli odpovídá faktům. A potom je i nějaké vždycky třeba cvičení, že jo? Prostě jak když máš úzkost, tak prostě jako kdyby... Ano, krizové dýchat, techniky, ano. Dýchání, semafor, zastavit se, přemýšlet, dýchat. Já o tomhle mám celé jedno natočené video o dialekticko-behaviorální terapii, takže moc doporučuju. Takže se můžete podívat. Hodně hraničářů to chápe právě špatně tím, jak mají sklon k závislostem, že spíš tíhnou prostě k těm lékům, ale vlastně v tomhletom případu jsou tam takové berličky, že? Ano. A ten nejdůležitější faktor hrají prostě terapie ano. a přístup hraničáře, což kolikrát jejich přístup k terapii je takový jako všelijaký, protože hraničáři se mi můžou říct, že mají často dost negativní zkušenosti s terapeuty a psychiatry a tak dále. Tak třeba další velká otázka od vás byla, jaké máš zkušenosti právě s psychiatry, s terapeuty a co třeba ti vyloženě nedělalo dobře během terapií a co ti naopak pomáhalo. Já mám hrozně dobré zkušenosti s doktory, aspoň s posledními, ale myslím si, že jsem měla hodně štěstí, protože co jsem slyšela od jiných hraničářů, tak měli špatné zkušenosti, že třeba psychiatr si je pořádně nevyslechl, jenom jim napsal další Rivotril, další prostě benzáky a prostě neřešil, že jim na tom vzniká závislost a tak dál. Já mám teďka 6 let svého psychologa, který dělá KBT a vlastně ze začátku mi to nevyhovovalo, protože jsem měla hodně sociální úzkost, byla jsem uzavřená, ale momentálně chodím na terapii jednou za 2 týdny. Mi pomáhá najít střední cestu, protože já mám často černobílé vidění, že buď je něco úplně skvělé nebo úplně špatně.
a on mi pomáhá se zorientovat ve svých myšlenkách a vlastně je to pro mě takové bezpečné místo, kde já se můžu vypovídat a ten psycholog mi neříká, tohle musíš udělat, tohle musíš udělat, ale spíš si mě vyslechne, ptá se na otázky a chce, abych sama přišla na to, co chci dělat ve svém životě, protože ví, že nemůže kontrolovat můj život. Ono jsou hlavně jenom tři místa v České republice, kde se dělá DBT terapie. DBT byla vlastně stvořena jednou hraničářkou, která sama přišla na tyhle způsoby, jak se z té nemoci dostat. A je to prostě ta nejúčinnější terapie na hraniční poruchu osobnosti. A fakt vám to dá tolik dovedností, které by využil aj jiný člověk s psychickými problémy, jenom třeba s depresí, s úzkostmi. A hodně mi to pomohlo. Jo, většině hraničářům normální psycholog právě nevyhovuje, protože jsme hodně urážliví a citliví na kritiku, takže když nám někdo řekne něco, co se nám nelíbí, tak jsme hodně opoziční vůči němu. Takže v tomhletom ohledu jako jsme zatím pozadu, ale prostě stejně tak, jako se bipolární porucha začala efektivně léčit až za posledních třeba 40 let, tak teďka mi připadá, že dochází řada právě na poruchy osobnosti a že víc a víc lidí se v tom snaží edukovat, že podle mě v budoucnosti bude více psychologů, kteří se prostě téhleté diagnoze věnují. A podle mě i o to důležitější je právě, co děláš prostě na svých sociálních sítích a že o tom prostě takhle otevřeně mluvíš. Snažím protože se. Protože to je, třeba jsem si všimla, že když jsou nějací influenceři, když to tak blbě řeknu, ohledně hraniční poruchy, tak se často stává, že jako přidávají spoustu videí, ale pak mají nějaké negativní komentáře a hnedka smažou všechny videa a jak kdyby se k tomu nevrací právě. To jsem měla taky chuť několikrát udělat, ale neudělala jsem to. To je dobře, takže do budoucna ani bys neměla, jako dobře. Protože tohle je fakt jako potřeba. Já jsem si dala několikrát pauzu, nebo s tím, že jako končím, a nevydržela jsem to, protože sociální sítě jsou pro mě aj způsob, jak ventiluju svoje emoce, což mi taky do určité míry přivedlo pár, nebo spíš hodně problémů, ale snažím se to omezovat a spíš se soustředit na to, jak můžu pomoct ostatním. Na jednu stranu mě to hrozně dává motivaci vlastně žít a fungovat v každodenním životě, že prostě pro někoho jsem důležitá, pro někoho jsem užitečná a myslím si, že tam vzniká i trošku závislost na tom, na té pozitivní odezvě od ostatních. Že vlastně si tím nějak zaplňuju svůj pocit prázdnoty. A to můžu vlastně potvrdit, že jako já to mám podobně. A hlavně, když dělám ty videa, tak často mluvím o tématech, které mě třeba dlouho trápí a jakmile to video udělám, tak už to najednou tolik neřeším. Jo, protože člověk má potom ty komentáře ostatních lidí, co zažívali, to stejné, člověk si nepřipadá sám najednou. Protože to si budeme povídat, když má člověk nějaké psychické problémy, tak ten pocit samoty a opuštění se vztahuje podle mě i na ostatní diagnózy. Jako no. Takže díky bohu za sociální sítě, i když jako podle mě ty sociální sítě by měly být právě od toho, aby to propojovalo lidi ze správných důvodů, aby prostě jako těmhletěm problematikám lépe porozuměli. A tomhle to asi obou dvou nám právě tohle to dává ten smysl života, na který občas zapomínáme vlastně. Co bys chtěla říct lidem, kteří tuhle tu nemoc nemají, ale i prostě ostatním hraničářům? Máš pro ně nějaký závěrečný vzkaz? Závěrečný vzkaz je takový, běžte na DBT. A ideálně do Kroměříže, protože to stojí za to. A nechte si poradit od odborníků. Já jsem chtěla ještě zmínit, že pokud si procházíte nějakými psychickými problémy a nemáte se kam obrátit, a samozřejmě nejlepší je odborná pomoc, psycholog, psychiatr, ale pokud hledáte lidi, co si zažívají podobné problémy, tak můžete mi napsat na můj Instagram a přidávám do Safe Zone skupin, kde se můžete svěřit ostatním a funguje mi to už přes rok a je tam spoustu fajn lidí. Takže můžete se přidat, pokud budete chtít. A na tuhleto notu vlastně můžeme tohleto video uzavřít. A pokud byste měli nějaké otázky na Verču, tak klidně napište do komentářů, anebo klidně napište svoje zkušenosti s touhletou diagnózou, ať už ji máte, nebo znáte někoho prostě ze svých blízkých. A pokud chcete o hraniční poruše vědět víc, tak samozřejmě se podívejte na Verčinu stránku Trochu více člověkem. Já moc děkuju. Já taky děkuju. Za tuhletu zkušenost. Taky jsem se dozvěděla o hraniční poruše mnohem víc a
sama za sebe musím říct, že se pokusím nemít tolik předsudků vůči této diagnoze, jako otevřelo mi to oči hodně, takže moc děkuju a tím pádem se můžeme rozloučit, takže jak říkám, s chaosem v duši, což máme obě dvě, a akrém ve vlasech, zdravím já, čau čau. Zdravím.